Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci bavit o tom, proč elektromobilita a proč jsem si pořídil Teslu. Pokud tenhle kanál sledujete nějakou dobu, tak víte, že se primárně věnuju technologiím. Apple, trochu Android, mobilní platformy, gadgety a tak dále. A je jedna technologie, kterou jsem tak trochu ignoroval, a to byla elektromobilita. A ono je strašně zajímavý, když se podíváte, jak jako technologie se posouvají, tak vždycky začínají v té fázi, kdy to lidi nemusí, je to tak jako malý a někoho to moc nezajímá. A ten, kdo to táhne, jsou early adopters. To samé bylo u iPhoneu v roce 2007-2008 a dneska je to hotová platforma. A podle mě elektromobilita je dneska v podobné fázi. Je to několik let na trhu, používají to early adopters, ale pomalu se to začíná překlápět do něčeho, co je úplně normální. A já jsem si říkal, že by bylo fajn sám na sobě otestovat, jak se dá žít s elektromobilem, když nemáte doma nabíječku, to znamená musíte nabíjet na cestách, a jaký výzvy vás v rámci tohohle fungování potkají. A o tom by měl být tady ten seriál. Mě v principu zajímá, jaký to je v dnešní době používat elektromobil. To znamená, jak dlouho mi bude teda dobíjení, kam s tím autem dojedu. Je to komplikovaný, když nemůžu nabíjet doma ani v práci, to znamená, musím jezdit k superchargeru nebo někam, kde má ČES či EON své vlastní dobíječky. Tady to mě zajímá a chci to prezentovat na sobě. Fakt chci být jako v té roli pokusného králíka a elektromobil tu v tomhle směru otestovat. Jak sami asi dobře víte, pokud sledujete tyhle videa, já primárně jezdím benzínovými autama. Nikdy jsem naftu neřídil, nebo neměl jsem nikdy dieselový auto, ale mám dvě benzínové auta, Discovery a GT86. A to jsou tak jako auta. A já jsem si říkal, že může být zajímavý právě opustit ten svět spalovacích motorů, nebo opustit. Přidat do něj právě ten elektromobil. Takže jsem online naklikal nákup tohohle vozu, což je Tesla Model 3 Performance, což je taková ta nejrychlejší varianta. Ani jsem to auto neskoušel. Přivezli mi ho a teďka s tím zkouším žít a chci vám o tom vyprávět tady ten příběh. Druhý pohled, který byl pro mě zajímavý, je vlastně to, já když jsem začal tohle téma studovat, měl jsem možnost potkat se s lidmi, kteří elektromobility rozumějí i vlastně ekologii, životnímu prostředí a tak. Tak vlastně zjistíte, když jdete jako diskuze pod článkama na různých fórech, jak lidi jako hejtí elektromobilitu, jak pro ně elektroauta jsou něco, co nesnáší, jde to proti tomu původnímu jako motoru, který jako všichni máme rádi. A mě to strašně zaujalo, protože to téma jako je mnohem hlubší. A zajímá mě i zjistit, nebo se doptat lidí, kteří tomu rozumějí, jak to je doopravdy, jestli tohle je ekologický, nebo jestli to úplně nesmysl, jestli správná cesta je vodík, ale to se teď jako pár let bude prodávat a pak se to prodávat nebude, protože to je to, co si řada lidí myslí. Já mám trochu jiný názor, ale to ještě tady v tomhle díle jako nechci úplně rozebírat, ale chci to rozebrat v tom seriálu, který by se tímhle tím měl zabývat. Je to ekologický, není to ekologický, dává to smysl. Jo? Protože všichni jsme zvyklí na to před té benzínové pumpě, dá tam tu pistoli, nabrat 80-70 litrů a odjet. A tady to je prostě úplně jiný koncept mentálně toho, jak tyhle auta používáte, jak na něj přemýšlíte, jak přemýšlíte nad spotřebou, jo? Jak přemýšlíte nad tím, kdy si šlápnete pedál a jaký jsou konsekvence. To je na tom strašně zajímavý a to už jsou jako první tak jako poznatky, které mám po nějakých dvou týdnech, co s tím autem denně jezdím. Další důležitá věc pro mě byla, já jsem testoval iPace, testoval jsem e-tron a ono je něco jiného, když máte auto půjčený na týden, nebo se někde vyzkoušíte, a něco jiného, když s ním jako musíte žít. Jo. Proto jsem to auto chtěl koupit, chtěl jsem ho vlastnit, abych otestoval ten skutečný život v rámci elektromobilu. Ne, když ho máte na týden a prostě jenom testujete, jak to zrychluje a jestli je to fajn nebo ne, ale tady je jako život s tím vozem. Jo. A já jsem samozřejmě přemýšlel, jaký auto se vybrat. A já jsem se rozhodl pro Teslu. A ne z toho důvodu, že si myslím, že Tesla je nejlepší. Já si naopak jako vlastně dneska myslím, že Tesla je největší hazard z hlediska elektromobilů, což se taky dovysvětlím. Ale zároveň Tesla je ten pionýr, který 10 a vlastně už dneska víc let zpátky začal přemýšlet nad tím, jak urychlit přechod automobilů nebo dopravy k čisté energii. To je vlastně jako masterplan Muska, že jo. On řekl, uděláme jedno auto, který bude super drahý, koupí si ho pár lidí. Z těch peněz, které vydáme, uděláme další auto, který bude pořád drahý, ale už bude dostupnější a pak uděláme další auto, který bude jako pro masy. A to auto pro masy je vlastně Model 3, což upřímně pořád ještě není tak úplně auto pro masy, protože když se budete chtít koupit, tak i v té nejlevnější variantě vás to bude stát něco přes milion, na 1 300 000, 1 400 000, což podle mě není auto pro masy. A je tady ten jeho plán vlastně přiblížit elektromobil tu celému světu. A ta vize, kterou on jako nabízí, je, že dobíjíte čistou energii, to znamená, máte dům, máte nějakou fotovoltaiku, dobijete si
přes den baterku v baráku, večer přijedete, dobijete auto a v podstatě jste úplně odpojený od gridu, od té sítě a eventuálně braní energie, která není čistá. Taková jako je ta vize toho Muska, který k tomu pár dnů zpátky ještě přidal ty jeho robotaxi, to znamená, že v podstatě lidi, kteří mají Tesly, budou moc pronajímat a budete místo Uberu jezdit robotaxi, to znamená Teslou, která v podstatě nemá pilota. To je ten jeho masterplan, který jako je strašně zajímavý, je sexy. Musk je vlastně ten vizionář, Musk je někdo jako byl Edison, Nikola Tesla nebo Steve Jobs, což je na něm fantastický a je to strašně zajímavý sledovat, ale zároveň ten člověk je jako blázen, což musí být, aby měnil svět, stejně jako byl Jobs. Ale když se podíváte na Muska a na jeho tweety, tak se přes trochu jako bojíte, jestli je schopen ten člověk ještě 5-10 let táhnout tu firmu. Protože když si dneska koupíte Teslu, tak vy si nekupujete to auto. Tady nejde o to auto, tady jde o to, že věříte tomu, že ta firma bude další roky fungovat, instalovat updaty do toho auta a bude celý ten svůj vozový park posouvat. Jo? To není o jeden vůz. Když si koupíte jinde normální auto, tak i když ta firma umře, tak s tím autem pořád můžete fungovat. A jdete nějaký opraváře, který vám to bude servisovat a další 20 fungujete. U Tesly, pokud ta firma umře nebo nebude fungovat tak, jak má, tak jste namydlený, protože tady to je v podstatě počítač, který má mimochodem 4 kola a jezdí po silnici. Jo. A to je to, co je strašně důležité si u Tesly uvědomit. A to, kdy ten Musk je strašně zajímavý člověk a vlastně mu fandíte, protože dělá neuvěřitelné věci. Ale zároveň, když čtete jeho tweety, tak si říkáte, možná bys jako neměl úplně na všechno tweetovat a reagovat, protože ti to dělá blbý PR, jo? Což je vlastně, tam je třeba vidět přístup Jobse a Apple pár let zpátky, kdy vlastně spoustu věcí úplně nekomunikovali a jenom prezentovali ty produkty a dávali si velice pozor na to, co říkají ven. A Musk tady to trochu rozbíjá, myslím, že i Tesla jako firma občas musí tlumit jeho myšlenky, jeho názory a i jeho vize, protože on třeba autopilota slibuje už několik let, to už tady mělo být jako 3-4 roky zpátky a pořád ho vlastně nemáme. A jsou lidi, kteří nevěří tomu, že ho bude mít do 10 let, zatímco Maska tvrdí, že do konce roku bude mít konečně autopilota, to znamená sedem to do auta a to auto bude řídit samo. Přestože Teslu vlastně považuji trošku za riskantní z hlediska elektromobilů, ale zároveň jako pionýra, tak je několik věcí, které jsou klíčové pro Teslu a jejich silné stránky. Jo? A tam je jako velká podobnost s Applem. Apple má ekosystém, Tesla má ekosystém. Tesla neprodává jenom auta, ale ona prodává kompletní řešení. Jo? To znamená, není to jenom to auto, jsou to i ty solární panely, je to ta baterka, kterou si můžete dát do baráku, je to ten wallbox, který můžete mít a doma dobíjet. To je jako jeden pohled, to znamená, řekněme, ta čistá energie. Z té světelné velké koule vzít tu energii a posadit ji do toho auta. To je jeden pohled. Ale tam je víc pohledů. Druhá věc je, vedle toho, že vyrábí auta, tak k tomu dodávají software, softwarovou platformu. To znamená, staví si hardware, který je vevnitř, mají vlastní software a staví autopilota. Oni tomu teda říkají autopilot, on to vlastně autopilot není. Aspoň z hlediska Evropy je to vlastně dneska to, že vám to hlídá pruhy a umí to zatáčet a brzdit, jo? Což dneska najdete u řady jiných výrobců a jiných aut. A třeba ve Spojených státech nebo v jiných částech Evropy už dneska ten autopilot je chytřejší, to znamená umí třeba přejíždět a jezdit podle navigace, což je zajímavý. Jak jsem říkal, Elon slibuje tady tu funkcionalitu už několik let a pořád ji nemáme a uvidíme, možná si ji dočkáme jako za měsíc, za dva, možná za 10 let. A v každém případě je důležitý, že proč jsem se rozhodl otestovat Teslu, protože získá autopilota je vlastně nejdál. A je to celý in-house, staví si to sami. U konkurence to dost často funguje tak, že zase firma vyrábí auto a nakupuje tu technologii od někoho jiného. To samý vlastně bude do budoucna sledovat, co Apple chystá z hlediska elektromobilů, protože pravděpodobně nechystá vlastní auto, ale možná právě chystá tady tu platformu. Jo. Což souvisí s další věcí. A to je to, že Tesla tím, jak je postavená ty auta, tak jsou neustále online. Máte v tom LTEčko a ty auta jsou neustále připojený, takže dostáváte nový updaty, který vám prostě vylepšou funkcionalitu. Což znamená, že oni jsou schopni z těch aut vzít i data, to znamená to, co vidějí ty kamery, které jsou tady po krajích toho auta rozmístěný a později zpracovávat je a vylepšovat tu svoji síť, ten machine learning, tak aby ty auta byly schopný po těch silnicích jezdit v podstatě automatizovaně nebo v tom autonomním režimu. Jo? Čili oni mají síť produktů, které jsou v prostoru a nechci říkat, že spolu komunikujou, ale posílají domů data, které jsou schopni zpracovat a vylepšovat celou tu síť zpátky. Zase podobně jako iOS u Apple, jo? Je to podobná technologie. Další věc, máte k tomu i aplikaci do telefonu, takže pokud máte nainstalovanou Tesla aplikaci a jste k ní přihlášený, tak k tomu autu přijdete, ono se odemkne, když od něj odejdete, samo se zamkne. Můžete i pomocí toho, že je telefon uvnitř auta nastartovat. Což je jako další prvek toho ekosystému, který zjednodušuje tu práci jako takovou.
A pak tam ještě jeden prvek, možná ten nejdůležitější, a to je baterie. Oni si vyrábí baterie sami, respektive vyrábí baterie společně s Panasonicem. A oni mají jako takový specifický přístup, oni tam mají tak jako články, které vypadají trošku jako tuškový baterie, jenom jsou větší. Je tam asi 4 nebo 4,5 tisíce, něco takového, které jsou poskládaný dole pod tím autem. Jste eventuálně schopný, nebo Tesla je schopná vyměnit jednotlivé články. A co je zajímavé, že oni tím, jak optimalizují software a jak ta věc funguje, tak mají teďka motory v těch nových Teslách připravený až na 1 milion kilometrů, což je neuvěřitelný. To znamená, ten motor to zvládne a pravděpodobně to zvládne i ta baterka. Teď nechci tvrdit, že ve 100%, ale pravděpodobně nějakých 80-70% původní kapacity. Ale co je důležitý, mají, řekněme, vlastního dodavatele baterek, který ho mají pozichrovanýho. Což může být potenciálně v budoucnosti velký problém u konkurence, která spoléhá na Čínu, která ty baterky dodá. A tam jako samozřejmě může dojít k tomu, že ten, kdo ty baterky vyrábí, si může začít diktovat specifické podmínky a Tesla tady v tomhle směru vlastně bude v pohodě. A Tesla má ještě jeden trum v rukávu a to jsou superchargery. To znamená rychlodobíječky 120 kW, kde jste schopný to auto dobít rychlejš než u klasické rychlodobíječky, kterou třeba dneska má právě zmíněný ČES nebo E.ON, který jsou 50 kW, tady to je 120 kW. To znamená, když to auto má 75 kWh baterii, tak se teoreticky schopný za 30-40 minut jí dobít plnou. Což tak samozřejmě jako není, protože ona se to dobíjení zpomaluje, ale pokud tam přijedete s 20% a přijedete se na 80, tak je to otázka pro nějakých 30 plus minus minut, což je akorát jako snídaně, rychlá schůzka, nebo kafe a e-maily. A to je celý ten ekosystém Tesly. A to je to, kde Tesla má jako ohromnou výhodu oproti konkurenci, která se jí vyplatí, pokud to nezvoře a pokud ta firma prostě bude schopna fungovat a Elon bude držen v rámci určitých mezí tak, aby akcionáře úplně nevystrašil. Čili tohle jsou ty hlavní důvody, proč jsem se nakonec rozhodl jezdit Teslou, přestože to vnímám jako určitý riziko. Mě dneska Elon Musk trošku připomíná Steve Jobse v polovině 80. let, kdy ho vlastně pak se plu vyhodili. Jako lehce nestabilní, ale uvidíme, jak to celý dopadne. Já v každém případě držím palce, aby se Tesla podařilo udělat to, co vymysleli. To znamená posunout celý ten trh novým směrem. Myslím, že to má logiku, že to má smysl a že to je správná cesta. A v každém případě můžete se těšit na pokračování, to znamená chci otestovat tady to auto a říct vám, jaký je Tesla Model 3 Performance, jak se v tom jezdí, jak to funguje, jaký to má výhody, jaký to má nevýhody, ale těšte se i na recenze a testování jiných elektromobilů. Nechci, aby tady ten kanál byl o Tesle, chci, aby to bylo, aby Tesla byla součástí toho, řekněme, hnutí elektromobility, který vnímám jako extrémně zajímavý, který teďka pro mě půjde jako strašně nahoru a budu sami dělat nové věci a bude se to velmi rychle posouvat do té fáze, kdy pravděpodobně budu mít toho autopilota, když se jdem do auta a budeme si číst knížku, ale asi to bude ještě chvíli trvat. Pokud vás tyhle videa baví, dejte subscribe, což je tady někde dole pode mnou tlačítko, kde se můžete přihlásit. Dejte mi zpětnou vazbu, zajímá mě, co si o elektromobilitě myslíte, baví vás, nebaví, nesnášíte ji, co si myslíte, že je ten správný směr a proč. Těším se na zpětnou vazbu, ahoj.